Ne! V životě jsem nepotkala tak odporného ničemu. Pojďte za mnou. Nebo si chcete vybrat? Otevři. Jsme v podpalubí pod mořskou hladinou. Sundej jim pouta. Ne! Dělej, co říkám! Ne. Má včerejší lekce vám nestačila, madam. Tak jste volní. Ne! Je vaš. Nakládejte s ní podle libosti. Ne, ten. Ne, ne. Nechám tu světlo. Pod mě byste z toho tolik neměla. Pusťte mě, pusťte mě ven.